Čus lidi, já vás tady vítám u dalšího prvního let's play, co to tam schodil, ze hry Tanky Online, který budou místo The Sims 3. Bohužel, no, Sergej je tady a ty vole. Teď mě jen tak napadá, že jsem teďka jen tak vymýšlel, tady, je to teda online hra, tady do mě někdo šije zrovna. Je to teda online hra, no to nevadí, hlavně, že se to nebuguje mě, možná trošku. A je to online hra, můžete si ji klidně jako zahrát, budete ji mít v popisku videa. Hele, to seš ty, vole. Ty jsi mě teď zabil. Jsem teda proti... No teď jo, že? Bohužel ještě tenhle ten díl není s mojí kamerou, protože se ještě dopiluje, potřebuju na to jeden program. Já tady mám lentilky. Mňam, dobrý. No, takže to bude mít to Sims 3 teda, No, protože za prvý Sims se mi tam vymazal ten profil, jsem ti ani neřekl, viď? Vymazal se mi tam ten profil, ten můj domov. Prohráli jsme. Takže teďka budu já za modrý. To se měněj týmy. Já jdu hrát ten první. Ty už jsi měnil ten? Co? Ty jsi změnil svět. Ne, počkej, jsem tam. Vrať se, dobrý. Jsi za červený teď, ne? Ne, za modrý. Dobrý, počkej, stoj, já jsem asi za tebou. Ty vole, to nejseš ty, ale má úplně stejný tank skoro. No, já ti vůbec nevidím. Počkej, stoj na místě. Tu je tady nějaký zlej. Počkej, musím si dávat bacha. Ne. Tohle fakt nesnáším, když se mi stane, já jsem se převrátil na bok. No zastřel mě už. Matěj, půjdeš mi já ti řekl pravým jménem. Já to střihnu. Jo, teď si ke mně přijel a já jsem zhebnul. Ale ty vole, teď ty máš podvozet toho. Počkej, Já jsem si to koupil. no teď to je ten diktátor. Jo. Jo, a tady zrovna nějaký parchant nám chce čorknout vlajku, já ho tady... Já ho přetlačil ke stěně a zabil jsem ho. Dobře, přijeď ke mně. A nevím, kde jsi. No, v našem hradu. Tady vzadu. Hradu. Na našem území. Jo, tu. Jo, máš ten... No, pacha ty vole. On má naši vlajku. Ten čorkař nám ji vzal. A zabil mě. Tahleta hra byla asi inspirovaný, je to... Já zase jim ty lentilky. Asi podle World of Tanks. Ne, možný. On teďka na mě dal plameny. Teď tady se to napsalo AGRFT Destroyed Kapitán Ken Sergej. Jo, tak on se podílel na mojí smrti. Jo. Tak jste se mohli všimnout, že já se jmenuji Kapitán Sergej. On musí být kapitán Sergej. Počkej, nejmenuje se jo, kapitán Sergej, vlastně kapitán. Dej mi čorknout lajku, já jdu na útok. Hele, tady je jeden převrácený, takže toho jdu rovnou zabít. Ten je můj, někdo mi ho tady čorkuje. To je čorka. Já tě zabiju, i když to nejde. Teďka jsme jako s Kenvy sice natáčel hodně jako, ale měli jsme docela hodně času, hlavně já teda právě chodíme na No, chodíme oba, já jsem to už říkal. Myslím. Jo, myslím, že ve FIFA, když jsem hrál. Zítra by měl... Zítra by měla být. Fakt jo. Kde seš? Já tě jdu chránit. OK. A bojím se, že mě někdo zabije. Je ti rychle na naši polovinu, já tě jdu chránit, abys nám to... Ne, já právě jdu na druhou stranu. Ty vole, tady je nějaký zlej. Šajze. Žiješ? Mluvím tady německy. Fakt. Šajze. Ne. Škoda, mě právě zabili. Co ti to tam teďka zvonilo? A že to, že oni získali vlajku.
parchanti, tak si Já jsem si vlastně nevypnul. No právě, i to tam máš právo. Ježíš, někdo nám jí čork. Tady akorát je přede mnou. Dobře, zablzo. Dobře ty. Hele, tamhle nám ujíždí. S lajkou. Ty se tam nedostaneš. Tyjo, ten se tam nesmí dostat. Kde? Já to tady budu hlídat. Tyhle, on vyjel do svý základ. Bam, bam. Ale budeme dělat to stejné, co jsme dělali ve Yes! Tanks. Budeme Co? to tady hlídat. To jsme dělali jenom někdy a oni vedou 1-0 a jen jdu tady čorknout lajku. Jeď, rychle. Nějaký tank je tady. Hele, jsou to tanky online a ku podivu je tady tank nějaký. No to je hojbou nám černou vlajku. A přímo přede mnou. Jo, a já jdu pro jejich vlajku. Tak já si jdu pro naši vlajku. Já ji beru. Jedu dom. Hezky, 10 dia. Hezky. Jedu domů. Ale mám další 10 diamantů. Musíš mě bránit. Já už jedu s vlajkou. Ty vole. Ty vole, už jde po mně zezadu. Ne, jeď. Ty vole, on mě odstřelil. Rychle, musíš sem, Sergej. Sergej, já tě... Ne, ty krávo. Co jsi potřeboval, Kenley? To piče. A nebo Tady nějaký někdo mě tady střílí. zezadu. Slep... Já si vezmu to rychlejší ten podvozek. Jaký? Yes! Já mám ještě jeden, Zachránil jsem naši vlajku. že si čorknul naši vlajku. Ne, zachránil. Sergej to... Jestli to byl Titan nebo Hunter. Jako... Ty jsi ještě rychlejší. No já mám strašně rychlej podvozek, ale teďka nevím, jestli to byl Titan. Ale ne, to možná Wasp. No, to je... Až na to, že prostě ty hrozně rychlý tanky, on je to vlastně celkový tank a ne jako podvozek. Ale ty tanky, oni, když jsou hrozně rychlí a já jsem tady čorknul jejich vlajku. Tyjo, já jsem si spletl úplně ten podvozek, já jsem si to úplně jiný. No a teďka tady do mě někdo šije, takže jsem úplně v háji. Já neotáčím vůbec s tím dělem. Nevím proč, ale vůbec neotáčím dělem. Já jsem... To byl těžký půl. Ježíš, ty máš toho... Ty budeš hrozně pomalej, ale máš dobrý pancíř. Sorry, já tady mám... Pancíř, to je ono. No jo, jako... Ne, jak to tam říkají, poškodili nám pancíř. Jo, vlastně no. Že já už jsem World of Tanks nehrál hrozně dlouho. Já nevím, já jdu pro vlajku. On mě tady jde smažit jeden. Já mu tady vyčůrám, vole. Tak. Pojď, ne. Jo, nečurej na ně. Trapa. Pojď, tyhle, ten má hrozně dobrý pancíř. Ten má hrozně dobrý pancíř. Já čekám na nepřátelském území, co mě to napadlo. Já jsem si uvědomil, že jsem u nich vlastně. Teda neuvědomil právě. Dobrý, beru vlajku. Dobrý. Dostal jsem se dál než za půlku. Oh, Sergej. Já jsem u našeho území. Ne. Ty hajzlu. Hel, ty vole. Hlavně se nepře... Já už jsem tady. Ne! Ty vole, 3 centimetry před tím mě sapil. Ale teďka bez srandy. Že ty kecaš, že se na to video... Ne, jo, tak se podívej. Ty vole. Hej, ne, já si na to musím vzít lentilku, já už to beru jak drogy. Ti narvu do kamery, vole. Zase to natáčíme, že jo, z mýho pohledu. Jak jinak. Sergiovi nejde fraps. Ty máš zamořený počítač, nebo co? Já mám zapirovaný. Ne, já mám začítovaný. Kdo ti ho začítoval? Já. Ty jsi si začítoval počítač, jo? Jsi tam čítnul, aby se ti zapnul sám od sebe, viď? Máš dobrý cheaty. Já čerpnu naši vlajku. Pěkně na prd. No tak, hele, já si myslím, že to ti asi moc nevíde. Aha, to je náš. To náš, vole. Já jsem to nechtěl střílet. File. Ty jsi zlej. Víš co, ona mě zmazala.
Víš, jak poznáš zlý? Co? Víš, jak poznáš zlý? Ne. Životy a jméno. Mají... Ale já si to changenu asi tělo. Cože? Tělo, že se asi changenu. Jo, jiný si dáš, jo. Ano, počkej. No. Já bych si dal toho Smoobyho. No jo, toho mám teďka, protože ten je úplně, ale úplně Tady jeden teďka úplně, ale úplně krutě zabavuje ty tanky a já jsem tady úplně krutě chcíp. Hele, počkej, oni jsou asi v převaze, co? Ne, je to 1, 2, 3, 6-5, takže mají o jednoho víc. Hele, 2-2 na vlajky, všim si z toho. Vpravo dole. Sorry, já jsem tady jednoho schodil. Promiň, já jsem nechtěl, kámo. Vedeme 3-2. Hele. A já jsem zničil další tank. Sergej, vedeme. Jo. A musím dát delete, abych cíp. Hele, víš o tom, že když dáš delete, tak za 10 sekund chcípneš. Seďme tady jeden odprásk. Hele, oni nám jdou pro vlajku. Čorkaři. No, tak nějak. Čím toto? Čím jezdíš? Šipkama nebo VASDčkem? VASD. Já šipkama. A já jsem se teďka převrátil. Ty vole. Já se to potom líp ovládá. Protože já jsem se teďka převrátil. Dej delete. Jo. Zapte ho. Já nemůžu otáčet Jolo, mě to nevyšlo, já jsem omylem kliknul na enter. Tady. Captain Sergej Destructed. Už vedeme 4-2. Už vedeme 4-2. Jo, to je teďka tady to. Ale já jsem... Odkud? Odkud? Já jsem tě to. Ne. To vystřelil. No to je jedno, ale nemůžeš zabít vlastního. No tak to je divný, protože já jsem tě střelil. Koukni se napravo, tam to píše. Nějak Rukfas Destroyed Canway. No to je fakt divný, protože já jsem tě sejmul. Není možný, nejde. No tak jako tohle se dělo, jako to je úplně strašně pomalu nabíjí. No taky, že to je hrozně silný. Fakt to je ale hrozně silný. Já jsem tady jednou pomohl, aby vzal vlajku. Já jsem tady nějakýho rozstřelil a on si po ní věl. Tak tebe musím zabít. Víš, jak je to hrozně silný ten Snoopy nebo Swoopy nebo co to? To je hrozně silný. I když já se vezmu twist. Vy jste vlastně ještě neviděli garáž. Já už nevím, počkej, já jsem vlastně můžu kouknout tak dlouho. 13 minut točíme. Se nezdá, hele. Si vezmu. No, když takhle hraješ. Tak když já třeba si zahraju, a nevím co. Si zahraju FIFU, tak taky vůbec mi nepřipadá, že to hraju tak dlouho. Já bych řekl, že to teďka natáčíme tak aspoň 2 minuty. To už je večer. Už bude 8:45. Aha. No už pomalu je. Za 5 minut. Tak jsem si tady dal nový dílo. Twist. To je taky docela krutý, mají to snad tady všichni od nás. Ale Hunter je 2krát lepší a bacha. Jako nikdo mi tady s ním nepomůže třeba. A tohle dělo je nějaký silný až podezřele, protože já jsem s ním nikdy takhle nezabíjel. Odkud do mě střílej? Dále. Jsem šťouk do mikrofonu, pardon. Sergej, ty nic neříkáš, což tam vůbec. A já nemám co? No prostě komentovat hru. No je to úplně super. Za chvíli budu mít další úroveň, protože hodně ničím tanky. Stačí? No, tak asi jo, no, já budu mít úroveň, já musím ještě asi 600 expu. Další mrtvej. Tady někdo právě získal novou tu. Taký hajzl.
Tak, teď jsem zabil. Teď jsem ho zabil a že jsem mu pokazil radování. Tak, tebe chci zabít. Šlo mu vůbec, jako že na mě střílel. Tak ten na mě zabil. Tohle nesnáším. S tím plamenometem, to je hajzlík. Toho si musím dát do přátel, abych ho potom to zabanoval. Čau. Sorry. Ne, bro, mě já fakt nechtěla, že z tebe nedělám srandu. Vedle. Já jsem si jsem si dal jinou barvu. Tady teďka ukaburujem. Jak to, že tak dlouho žije? WTF. Tohle je hodně divný. 4-3. Vedem. Ta čorka nám jde vzít vlajku. Zapte ho. Sergej, myslím, že tak k tobě. Ne, nejde. Jo, to je náš. Sorry, kámo. A tady máme na prdeli jedno, nám tady chodí. Dobrý, tak. Vyhráli jsme. Restartuje se battle. A já jsem teďka asi červený. Já taky. Dobrý, takže jsme asi spolu. Takže teďka nezapomeň, zabíjej ty, který mají červený životy a tak dál. Teda modrý. Jsem přímo za tebou. Já vím. Pojď, jdem pro vlajku, jdem spolu. Tak pojď, Tome. Skončíme to tak, jak jsme začali. Společně! On je vlastně modrý, já jsem zapomněl. Tom Radl už jede. Ale ten konec Rio Potra byl krutej. Tak pojď, Tome, skončíme to tak, jak jsme začali. Společně! Až na to, že neumřel. Ale ten, jak jsem mu říkal, Lord Voyal Lord, ano. Mně teďka nedošlo, že jsme proti modré. Já jsem taky chtěl pod svým tady. Jsem si říkal, tady proti mě jel modrej. Já jsem do něj nestřílel. Dobrý, tady je jeden mrtvej. Tady si to prokličku až na jejich základnu. Mám 10 diamantů, tady je bedna. My jsme ani neřekli, že padají takový bedny. A tam máte buď životy, rychlost, obranu. Můžete tam mít teda i ty diamanty, které jste teď viděli. Tady jsem teďka vzal vlajku, tak teď pádím na naše území. Rychle. Ne, sakra! No chcípnul jsem a měl jsem zase vlajku. Baka. Ty vole, tady je jeden. Mě upadla letouka na zem do prdele. Ty vole, tady nám jeden vodne z blaňku před očima. Já se sem nevejdu, já jsem moc tlustej. Tady je taková dírečka, ne, já se tam nevejdu normál. Ale nikdo nám tady čopnul vlajku. Já ho zabiju. Vole, teď jsem ti to říkal, že okolo mě projel. Ten už jí má na základně. Ale víš o tom, že já tě vůbec neposlouchám. Jsi uprostřed toho, vole, jestli nevíš. Uprostřed let's play. Jestli je to pro tebe novinka teda, jako. Jestli jsi mě neslyšel, když jsem ti říkal, že začnem točit. Životy, ty mi jsou teďka asi na prd, když mám plný, co? Tak jo, tady. Tak pojď. Twist versus twist. Mimochodem twist je to dělo a vyhrál jsem já. Já nesnáším ty s tím ohnivým debilometem. A padá mi mikrák. Projel si teďka tady vedle mě. Můžu do tebe napálit. Ne. OK. Aha. Já myslel, že můžu projet, sorry. Vedle. Jo, trefa, kámo. Trefuj se. Skočil jsem ti na záda. OK, poslední lentilka. Hele, 3-0 pro ně.
Ne, počkej. My jsme červený, my vyhráváme. Já už jsem Salek. Si řík, ale počkej, co, to je divný, já jsem vůbec naše neviděl, že by vzali vlajku. Já taky. 3-1. A znova nám čorkli vlajku. Úplně nesnáším s tím plamenometem. Já taky ne. To já si snad vezmu ten plamenomet. Já úplně nesnáším ty s tím plamenometem. Nesnáším ten plamenomet, já si ho snad vezmu. No, aby si to Dobře. mám laké jako prase. Tohle nesnáším, tohle hajzla. Tak. Tenhle ještě jde s tím twistem. Víte co, lidi? Já vám to schválně ukážu. Ten plamenomet. Já už tam fakt nemám ani lentilku. Hele, Sergej, za chvíli končíme. A čau. Ještě ne? Jo, super. Ale já jsem si vzal teda toho plamenometu. Já taky. Sakra, ne, já jsem si to splet s něčím jiným. Tak jsem si vzal to modrý. Víš ty modrý střely? Jo, twist. Ty co měl, ne? Před chvílí. Ne, já jsem měl ten. Víš co myslím? Tak strašně dlouho se nabíjí. Jo, no, ale ono to zase jako bere hodně. Dobrý, máme tady plamenomet, uvidíte, jak to vypadá. A vy už jste to asi viděli, když mě s tím asi 30krát zabili. Minimálně 30krát. Zase nám někdo asi čork vlajku. 3-2 už je to je. Hele, 10 minut a končí bitva, ale my 10 minut ještě čekat nebudem. Za chvíli ukončíme. Jako nic vezmem Sergio, já to nechci mít ale hrozně dlouhý. Ježiši, sorry! Ty vole, on se mi tady narve za prvý před to a já mu ještě řeknu sorry. No, strkej do mě to, víš jo? Hej, Magore. Pojď ne, pojď plamenomet versus plamenomet, vole, kdo vyhraje? No přece oba dva? WTF? OK. My jsme se zabili navzájem. Jsme si to... Všude tady leží diamanty zdarma. Já se k tobě odportuji, když to nejde. OK, tak ještě tak 3 minutky. Protože já už asi vypnu i počítač za chvíli, už se mi chce spát normálně. Sám ještě budu čumět 3 hodiny na telku. Hej, já zahraju si PlayStation, zahraju si Battlefront. It's anybody do free, 4-2 pro nás, výborně. Ruksak, hele, nějaký, nebo rukfas, já myslím, že ruksak. Oh man, výborně, děkuju za uvolnění cesty. Může to už vypadnout, výborně. Musím rychle. Já nitrem jedu na náš hrad, nebo na náš, jak to mám říct? Na naší půlku hradu, dá se říci. A ty vole, on je za mnou. Yes. Bacha, chraňte mě. Ty vole. Chraňte mě, bacha. Vypadni, yes. Odnesem tam tu vlajku. Na naše území. Tady je jeden zlej, ten je proti nám. Tak ty seš mrtvej. Ježišu Maria. Tak ty seš mrtvej, chlapče. Ty nejseš mrtvej, protože ty máš to úplně, ale úplně sviňácký dělo. A já jsem mrtvej. OK, Sergej, už to ukončíme, jo? Počkej, já jsem si zrovna koupil nový dělo. K nám ho ukáž. Jaký? Já ještě nemůžu. Jak se jmenuje? Okay. Ale honem, načti se mi. To je. Railgun. Čekej. Za chvíli se ti to načte ve hře, já se potřebuji podívat, co to je za kanon. Railgun, jo. Oh! Ty máš hrozně moc krutý dělo. Hrozně moc. Ty máš teďka lepší tank než já. Jako beze srandy.
Protože ty máš laserový dělo. Jo, počkej, to je to laserový. Jo, nabíjí to dlouho, ale je to hrozně silný. To stálo jenom 250. Já vím, no, jenom 250 se ti lehko řekne, ale já mám 40 těch diamantů. Já to strašně moc utrácíš. Já vím, jsem to utratil hnedka na začátku a už mám co, no. Ty zase senzuru nohama. Ale tak ukončíme. Okay. Tak teda lidi, já se s vámi loučím u tohoto prvního let's play. Tak teda čus.